Miloslav Ludvík je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Sociální demokrat, ředitel nemocnice v Praze v Motole, to je největší v naší zemi, a podotýkám kandidát do poslanecké sněmovny a už za pár dní to bude, pane řediteli. A vy jste úplně v klidu? Jak kdyby nic? No já jsem... Jste v kampani? Já jsem, no byl jsem v nějakých věcech v Blesku a podobně, ale já jsem členem strany od roku 1990, já už těch kampaní teda ale pamatuju. No jasně, a jak hodnotíte tu letošní? Zatím. No je taková zatím nijaká, no. Jako zatím mě překvapilo, že nevybuchla žádná taková bomba, která se vždycky proti socdem objeví. Nejdřív to byla Kubiceho zpráva, pak to byla Řecká lež, v minulým volbách to bylo litium. Teď nic, tak jako se ještě bude čekám. Teď podle vás rozhodovat volby covid? Já myslím, že ne. Já myslím, že v tuhle chvíli ono je trošku štěstí pro někoho, že se konají už začátkem října. Protože ten současný mandát, pokud mi vyprší tý sněmovně někdy kolem 21. A já mám pocit, že 20. 20. To je tak nějak, no. A já si myslím, že ten velkým tématem by za chvilku mohlo být ty zběsile rostoucí ceny. A to by mohlo být jedno z velkých témat, který určitě bude třeba ve volbách, které budou příští rok, kdy budou komunální volby, tak to už bude opravdu velké téma. Ale já to využiji, když tady máme ředitele největší nemocnice. Kolik máte aktuálně lidí s covidem u vás? Pacientů máme 6. Z toho jeden je na jednotce intenzivní péče. O čem to svědčí, pane řediteli? No, o dvou věcech, že za prvé bez debaty očkování jako funguje, a za druhé, to, co já tvrdím už delší dobu, že ta promořenost v Česku je poměrně vysoká. Takže on ten covid už jako nemá moc šancí se někde objevit, byť tedy třeba říci, že tu deltu asi, s tou se potká každý z nás, ona je velmi nakažlivá. To je ta poslední mutace, takže tam si myslím, že se s ní potká hodně lidí, ale říkám, v tuhle chvíli je ta promořenost poměrně vysoká a jedinou klíčovou otázkou, která teď bude důležitá, je těch 420 tisíc lidí nad 65 let. Já nerad říkám seniori, protože mě už bude 58 a 65 mě nepřijde žádný seniorský věk. Ale řekněme nad 65 let, kteří jsou v té ohroženější skupině a tam bude důležité, kolik z nich to prodělalo, aniž o tom ví. Ale pokud tam bude vysoké procento lidí, kteří to neprodělali a nejsou očkováni, tak to ještě může být problém. Pro nemocnici v Praze v Motole, řekněte mi, jaké jsou aktuální důsledky té celé covidové krize. A mám teď na mysli, jak moc vás to zasáhlo, třeba stran ekonomiky, a jak to třeba zasáhlo i ty pacienty, kteří nemohli k běžným výkonům. No, ze stran ekonomiky to teď se snažíme dohnat, co se dá, protože Ministerstvo zdravotnictví udělalo jakousi výjimku pro první 4 měsíce letošního roku. To jsme byli jakoby chráněni před tím, že jsme vlastně nemohli produkovat ty výkony. Protože každá nemocnice svým způsobem placena za to, co udělá. Tak první 4 měsíce byly chráněny, ale ty další už nejsou. Ale veliký problém, který všichni ve zdravotnictví podceňujeme, je kombinace dvou faktorů. Za prvé, opravdu velkým problémem českého zdravotnictví je nedostatek sester. Začíná to být opravdu velký problém, byť poslední zprávy ukazují, že malinko to jde nahoru, ale je to velký problém a kombinace s tím je spousta zadržené dovolené. Ve zdravotnictví je úplně normálních 5 neděl dovolené a k tomu většinou ty velké nemocnice i ty malé mají takzvané sick days, to asi znáte, což bývají tak 3 dny. Teď k tomu ještě přibyly 2 dny za očkování, které mají státní zaměstnanci, takže my máme běžně lidi s 6 nedělema dovolené letos a ještě s nějakou nevybranou z loňska. A ti samozřejmě, ono to nebylo jednoduché, bylo to poměrně stresové období, rok a půl, takže ti lidé si vybírají dovolenou, je nedostatek sester a do toho my musíme maximalizovat výkony, které jsou zaprvé potlačené tím, že lidé na jaře nemohli chodit do nemocnice a za druhé samozřejmě tím, že nám propadla produkce a my potřebujeme dohonit ty výkony tak, abychom vydělali peníze. Motol potřebuje ročně na svůj provoz 13 miliard. To jsou důležité věci. Takže jedno po druhém. Ekonomicky vás covid nezrujnoval? Ne, ekonomicky ne. Je to v pořádku? Ekonomicky to nákladově, kdybych vyčíslil ty náklady na covid, je to někde kolem 400 milionů a ty výnosy jsou taky někde kolem 400 milionů. Teď nehrajeme o drobné. Říkám, při těch 13 miliardách obratu
tohle nehrálo roli. Daleko horší je ten propad produkce. No. To znamená ti neoperovaní lidé. A kolik těch lidí je a v jakých nejčastěji segmentech? To je v podstatě průřezový. Nám jediný, co nám běželo, byla dětská část. Ta celkem nevypadla, protože dětí se to tak tolik netýkalo, ale a to je 1/3 výkonu nemocnice. 2/3 výkonu nemocnice jsou dospělí a tam ten propad dneska my se snažíme teda dělat, co to dále. Pořád jsme na zhruba 10% propadu proti tomu, kde bychom měli být. Myslíte si, pane doktore, že některé výkony, které měly být a vlastně jim ta naplněnost nemocnic v tom zabránila, že vedly ke smrti pacientů? Dá se to nějak vyhodnotit? Já bych se docela rád a budu se spíš budu zvědav na vyhodnocení té takzvané nadůmrtě. Ono se tady o tom neustále mluví. Mluví se o tom, že byla nadůmrť. Že bylo víc mrtvých, než kolik v té... Nadůmrť? To se slovo? Běžně používá a dokonce to se to používá běžně i nedávno mě s tím konfrontovali někde Piráti. Takže jako byla prostě, zemřelo víc lidí, než kolik jich má umírat v dané době, protože v Česku ročně umře něco kolem 100 000 lidí. Každý rok zhruba 100 000 lidí, zhruba 100 000 se narodí, takže my furt jedeme v takové jako relativně normální ty. Ale byla prostě za loňské, tuším, hlavně podzim, ale to snáře byl vyšší počet zemřelých, než by měl být. A odvozuje se z toho, že ti lidé zemřeli doma na covid. Ale já si tím tak úplně nejsem jistý a možná, že v tom skutečně můžou hrát roli ty faktory, že ti lidé se balí do nemocnice. No to bezesporu. A kolik takových lidí může být? To zatím ty statistiky ještě nejsou zpracovány, protože pokud vím, tak zatím se zpracovaly jenom statistiky u lidí, kteří byli definováni jako zemřelí s covidem. Tam to vyšlo, že tam byla nějaká skupina, která s tím neměla nic společného. Pak tam bylo něco čistě na covid a pak tam byla ta šedá zóna, kde byli polymorbidní, měli nějaké další věci, ale zemřeli zároveň s covidem. A u toho covidu to teda známo je. Teď se budeme muset podívat a na to budeme mít úzis čas tak někdy koncem roku nebo až příští rok. Co vlastně způsobilo tu nadůmrť? Co to bylo? Jestli to bylo opravdu covid, anebo jestli to byly právě ty věci, kdy lidé se báli, zanedbali prevenci, potlačovali nějaké příznaky, infarkt, podobně mrtvice. Váš typ? Takže já bych řekl, že tam bude poměrně vysoké procento těch potlačovaných věcí. Kolik, pane řediteli, bylo těch pacientů, kteří třeba nemuseli na akutní výkon, to znamená třeba při infarktu, to je akutní, to musíte hned dělat. Ale na druhou stranu totální endoprotéza, vidíte, jak mluvím odborně, tak to někdy pár týdnů, někdy i pár měsíců, v extrému někdy i pár let vydrží. Tak je někde nahromaděná ta řada lidí, kteří na to čekají? Je a je to vidět dneska na webu. Všechny nemocnice mají už zveřejněny ty čekací lhuty, takže ono to bude, tuším, od půl roku do dvou let, ono to bude záležet na tom. Ale paradoxně daleko větší roli, než to neoperování, tam dneska bude hrát ten nedostatek sester, protože třeba sálové sestry nebo anesteziologické sestry, to je dneska velmi úzký profil. Čím se to přihodilo, že máme v českém zdravotnictví, vy lidé od zdravotnictví říkáte, jak je pevné a neprůstřelné a kvalitní v porovnání třeba se zbytkem Evropy nebo i se Spojenými státy, tak najednou prostě nedostatek sester, ještě nedávno to bylo nedostatek lékařů. No, ono je to trošičku složitější, protože ono to tak spíš vypadá, že v těch venkovských oblastech je nedostatek lékařů a jsou na tom lépe se sestrama a velká města jsou na tom naopak. Ty mají dost lékařů, protože jsou tam většinou lékařské fakulty a mají méně sester, protože ty sestry mají daleko větší možnost se někde jinde zaměstnat. Ale pravdou je, že my jsme někdy kolem roku 2004 opravdu, a teď se strašně omlouvám za výraz, ale zvorali vzdělávání sester, kdy se přišlo ze systému, že na sestru vám stačila 4letá, ale kvalitní střední zdravotní škola, tak se přišlo na systém, že bude 4letá méně kvalitní střední zdravotní škola a dále 3leté nástavbové studium. A to je prostě problém. To se ukázalo jako nefunkční model, kdy to nástavbové studium, dneska se o něj dělí vyšší odborné školy a lékařské fakulty. A je třeba říci, že pro lékařské fakulty je jasnou prioritou vzdělávání lékařů, nikoliv sester. Takže jako sám jsem zažil situaci, kdy byla sestra zkoušena z biochemie stejně jako lékař a to opravdu jako nejde, to prostě je jinak to vzdělávání. Takže my máme dneska obrovský problém v tom, že za prvé ty dívky studují 7 let,
pak v podstatě chtějí pokračovat dále na magisterské studium, už nechtějí dělat všeobecné sestry. A i z těch vyšších odborných škol prostě dneska nemají takový zájem jít do toho oboru dělat. Druhý problém, který ale obecně v České republice velkým problémem, nám tady po 18 letech nikdo nechce jít do práce. Češi průměrně chodí do zaměstnání někdy do prvního, někdy ve 24 letech. Je to jedna z nejpozdějších nástupů vůbec v Evropě. Já to slyším ze všech stran. Já mám pocit, pane Ludvíku, že poslední dva lidé v této zemi, kteří jsou ochotní pracovat, jste vy a já. No, tak. Tak jsme se sešli, ale teď už zcela vážně. Ano. Neměl jste to být právě vy, ředitel největší české nemocnice, kdo už měl dávno, promiňte, uhodit do stolu a říct se zdravotními sestrami, to bude tak a tak? Ale já jsem to říkal, já jako v roce 17, když jsem seděl na ministerstvu zdravotnictví, jsem prosazoval ten model 3+1 nebo 4+1, to znamenalo, budeme furt mluvit o dívkách, i když teda pravdou je, že počet, my nemáme výraz pro sestru muže. I sestra muž je dneska zdravotní sestra. Na to dávejte velký pozor, ať vás nepopotahuje nějaká komise Evropské unie. Obávám se, že s tím bude problém, ale nicméně prostě my jim furt musíme říkat zdravotní sestry, i když jsou to bratři. Ale zdravotní bratr prostě neexistuje. Jako máme záchranáře, ale to je jiná specialista. Zdravotní bratr je nesmysl. Je to nesmysl, no přesně tak. Takže jako jsem zažil půvabnou situaci, když jsem nastoupil před 20 lety do nemocnice, tak se přede mnou vymrštil, když jsem přišel na jedno oddělení, mladý muž a zařval staniční sestra a nebudu ho jmenovat, protože to jméno je docela známé. Tak jsem byl z toho takový v šoku, že se mi hlásí chlap jako staniční sestra. Ale nicméně tenkrát se to navrhovalo, ten systém 4+1, on taky není úplně účinný, my s tím budeme muset udělat jako, ale poměrně zásadní reformu, kde budeme muset udělat věci, zaprvé zvýšit počet jak těch středních zdravotních škol, tak těch nástavbových, těch tříletých vyšších odborných škol a asi je propojit dohromady. To znamená, že vlastně ten mladý člověk, abych to tak řekl neutrálně, nastoupí v 15 letech, ale bude vědět, že má před sebou 7 let kontinuálního vzdělávání, že ve 22 letech vyjde jako velmi dobře placený profesionál, protože na druhou stranu je třeba říci, že dneska průměrné platy u sester jdou vysoce před 50 tisíc korun. No, vy se ucházíte teď, pane řediteli, o hlasy voličů, třeba i o kroužky na pražské kandidátce. Před vámi, tuším, je pan Stropnický, paní Maláčová a tak. Ale to, co říkáte, je jakýsi dlouhodobější horizont. A mě to znepokojuje, protože kdyby mě, nedej bože, dnes večer odvezli do Motola, tak pro jistotu si mám vzít sebou paní produkční, aby mě podala sklenici vody, nebo jak? Já jsem už několikrát říkal, že bych se nerad dožil toho, co je běžné v asijských nemocnicích. A teď si vemte, že asijské zdravotnictví typu Číny, Japonska, Koreje je špičkové. To je dneska dokonce, když půjdete do vietnamské nemocnice v Ho Chi Minhově městě, tak nebudete stačit zírat. To je extrémní špičkové zdravotnické zařízení, technologicky fantasticky vybavené. Co je? Jo. To opravdu, to jsem zažil na vlastní kůži, ale všude základ je, že se o vás stará rodina. To znamená, vy tam ležíte jako pacient a starají se o vás příbuzní. To je v Asii normální, abych se to tady nerad dožil. A my máme pořád ještě štěstí v tom, že my máme v této chvíli ve zdravotnictví tu silnou generaci Husákových dětí. To byla ta silná populační vlna vlastně od 70. let, která je teda i mezi sestrama velmi silná. A jako u sester platí zajímavá věc, že čím jsou starší, tím jsou takové jako loajálnější, nebo jsou to větší držáci, jo? Že ty starší sestry 40+, když to přijde, jsem už říkal 40+, je star, no, to bych teď mohl mít problém. Ale nicméně to jsou faninky oboru. Ty tam vydrží, takže jako my ještě takových 10-15 let máme čas tím něco udělat. Ale obecně ze zemí OECD my produkujeme třetí nejmenší počet sester. Já to mám vypozorováno. To, co říkáte, to vám mohu potvrdit. Ty, jak vy říkáte, držáci, nebo budou to držákyně nakonec, já už nevím, co mám říct, aby byl naprosto. A to se pozná, oni jsou nejlepší píchačky, to víte, jo? Jako myslíte, no, jako na poprvní se většinou taková dáma kolem 50 se mě trefí na poprvní. Ano, tak mají obrovskou praxi. Tam už je to, tam už to je takhle poklepá. Hele, to poznáte i s tím zvyšujícím se počtem těch zdravotních bratrů, těch mužů,
tak se přece jenom ukazuje, že prostě to genderové rozdělení rolí existuje, protože ženy jsou empatičtější a umí daleko lépe píchat ty injekce. Ti muži jsou zase daleko extrémně lepší v obsluhování třeba lineárních dávkováčů, nebo to nevím, co je. To je to, co mám kape do žíly, přesně, jak vlastně vypichuje tu injekci úplně v přesném tom. V podstatě v technologiích jsou lepší chlapy, v péči jsou lepší ženský. Mm-hmm. Tak to je. Co budete dělat už jenom krátce, aby nebyl ohrožen provoz nemocnice díky? Tomu se říká střední zdravotní personál. Dá se říct, ano. No děláme, co umíme, už dokonce nabízíme byty. Už dneska nabízíme byty. Prosím vás, jak velký byty? Jsou tam 2+1, dokonce i 3+1. A my je dokonce i nabízíme skutečně za nájemné, které je za 2+1, chceme 8,5 tisíce korun v Praze. A i na to je obtížné někoho sehnat. Bych šel dělat cestru, ko? Klidně. Nemáte ale kvalifikaci. Aspoň na ušní, ne? Tam nemůžu nic pokazit. To byste se divil. ORL je velmi specifický obor. No, se podívejte, co se stalo v Pardubicích. To jako... Jo, tak to o tom nebudeme žertovat. A teď ještě velmi krátce, co s těmi lékaři? Já si pamatuju před pár lety, pane řediteli, jak byla dokonce ta akce s těmi doktory. Děkujeme. Tady je systém v pořádku, už tady už je to narovnáno. Vystuduješ České republice, posloužíš českému lidu. Ono jako obecně zase tak strašný odliv do zahraničí, jak byl prezentován někdy, on to bylo někdy trošku přehnané, on tak velký nebyl a dá se říci, že dokonce i ti lidé, kteří odešli, tak se nám i vracejí. Že by zase bylo tak, jak se říká, vyfutrováno třeba německé nebo britské zdravotnictví českými lékaři, to tak úplně pravda není. A faktem je, že ale já můžu teď velmi obtížně mluvit za Motol, protože někde v nedávné anketě vyšel fakultní nemocnice Motol jako nejžádanější zaměstnavatel ve zdravotnictví, takže my asi z tohohle pohledu nemáme problém. Umím si představit, ale vím, že třeba kolega v České Lípě nebo kolegové v Rumburku, kde je opravdu, Rumburk máte vlastně na hranicích, můžete bydlet v Česku a pracovat v Německu, což je jako velmi výhodné finančně, jak tam problémy jsou, ale obecně zvýšení počtu studentů na těch lékařských fakultách se projevuje, tam je problém jiný. Opět zdrcující feminizace. Když máte kroužek 15 mediků, tak v něm najdete 13 dívek a 2 muže. A to bude problém hlavně v chirurgických oborech, v ortopedii, v gynekologii, nebo teda v porodnictví přesněji a podobně. Kde jsou ty nutné ty fyzické předpoklady? Fyzické předpoklady, no. Když přijdete na ortopedický sál, tak tam pravidelně najdete doktora, který má v jedné ruce majzlíka, v druhé kladiva a opravdu do toho buší velkou silu. Tak jdeme k něčemu jinému, pane řediteli. Ještě mi to nedá. Poslední věc k tomu zdravotnictví a pak jdeme rychle na politiku. Existuje něco? Nějaké zařízení, nějaká technologie, nějaký přístroj, co u vás v Motole nemáte a mají ho někde jinde? A nebo platí to, že Motol je ta nejžádanější nemocnice a všechno, co najdu v IKEMu, na Homolce, ve Vojenské, u vás najdu taky? Naštěstí neplatí, a říkám naštěstí, protože jako někteří ředitelé jsou opravdu urvaní ze řetězu a zařizují si technologie, na které pak nemají lidi. Takže typickým příkladem je takzvaná PET-MR, což je pozitronová emisní tomografie kombinovaná s magnetickou rezonancí, což je záležitost, když se objeví v onkologii primární nádor, tak ukáže, kde všude v těle máte metastázy. Ty technologie mají být v Česku 3, jedné v Brně, jedné v Plzni, a třetí se teda teď objeví na Homolce, tak my oni, byť by se oni mohli žádat v rámci evropských fondů, tak oni žádat nebudeme, protože to nemá smysl. Takže najdete takové technologie. Cyberknife, který je jeden v Ostravě, jeden je třeba v ústřední vojenské nemocnici. Co je Cyberknife? To je v podstatě to, co umí operovat mozek pomocí záření nebo pomocí paprsku. Nebo velmi složitá technologie a velmi účinná na léčbu třeba mozkových nádorů. Tak opravdu nemá to smysl a není třeba si tvrdit, že máte nemocnici, kde máte komplet všechny obory na super špičkové bázi. To prostě nejde, protože my jsme malá země, produkujeme velmi málo špičkových specialistů a oni jsou taky nějak distribuováni. Vy jste řekl, že jste od roku 90 sociální demokrat, ano, jste říkal. Ano, přesně. To znamená, že jste zažil lety a pády úplně sociální všechno. Demokracie a všechny možné předsedy. Kde tu stranu vidíte teď? Když si představíme slavný Nohavicův alkoholický kopec, jestli ho znáte. Ne. Jo, neznáte. Tak co myslíte, odrazila už se ode dna sociální demokracie,
anebo máte velké pochybnosti, jak to všechno dopadne? No tak napnutí jsme všichni, protože já jsem podobnou situaci vlastně zažil naposledy v roce 1990. Tenkrát sociální demokracie se rozhodla, že nepůjde do občanského fóra, šla sama a skončila taky nějak těsně pod 5% hranicí a vyšlo to potom až v roce 92, kdy poprvé prošla do parlamentu. Takže jako já tu situaci z té doby si pamatuji, ale jako problém sociální demokracie v Česku obzvláště prostě, jakým způsobem zkamarádit ty dva proudy, které se všude objevují. Jeden je takový ten progresivistický, a já ho moc rád nemám. A druhý je takový ten klasický, ten, jak se říká, konzervativní, který tlačí hlavně ty dvě nejdůležitější témata socdem, který má být bezplatné školství a bezplatné zdravotnictví. To je směr, ve kterém já se cítím jako doma. Ten mi tak vyhovuje a zatím se asi ještě nikomu nepodařilo ty dvě tendence nějakým způsobem zkamarádit, protože jedna je reprezentována spíš mladší generací a druhá spíš tou starší, a já už jsem ta starší generace. Pane řediteli, my teď pozorujeme před těmi aktuálními volbami, jak zápasí o přízeň voličů ty dvě velké takzvané koalice, tedy Spolu a Pirátostan. Domníváte se, že může být pro sociální demokracii jistou výhodou to, že se nespojila do nějaké, řekněme, nechci říkat pochybné, ale řekněme umělé koalice s někým, aby se na 100% vynesla do sněmovny a že zůstala tam, kde je? A mnozí to mohou vnímat jako velkou odvahu. Nevím, sám na to nemám názor, ale zajímá mě názor člena. Řekněme si otevřeně, někdo to může vnímat jako chybu. To máte pravdu. Někdo to může vnímat jako i chybu. Ano. Ale jako pak si zase ale vemte, že dneska, kterou máte ideově vyprofilovanou z těch koalic? No žádnou, z těch koalic žádnou, protože to ani nejde. Ten, jako Starostové a Piráti jsou opravdu jako minimálně dvě mimoběžné koleje a jako tvrdit, že TOP 09, která se vlastně odtrhla s tím způsobem z KDU ČSL a jako a ODS, to prostě nejde. Jo. To znamená, že výhodou socdem je ta určitá vyprofilovanost, kdy opravdu u nás víte, že vždycky to bude o tom bezplatném školství a bezplatném zdravotnictví. Jednou jste mi říkal v nějakém rozhovoru, já si to velmi dobře pamatuju, že za ta léta, co děláte v tom oboru, jste se naučil dělat kompromisy, že to bylo to nejtěžší. Byl jste to 100% vy. Teď bojujete o hlasy voličů. Je to výhoda? Není lepší být takzvaný, jak se říká hezky, český pražský zabejčený? Zabejčený, myslím, jako kompromisní, jo? Nebo co ne, teď myslíte? Je lepší jít si za svým hlava a nehlava proti zdi? A nebo být jako takzvaně mužem kompromisu, což vy podle vlastních slov jste? Tohle ale vychází z věku. Ono to vždycky vychází. Mladší budete zabejčený, starší už budete kompromisnější. No to byste protože koukal. Něco máte za sebou. Ale víte, ono je spíš otázka ta míra toho kompromisu. Ano, musíte mít nějakým způsobem nastaveny ty hodnoty, přes které už potom nejdete. Ale je samozřejmě, že když budete prosazovat celou mocí hlavou jenom svůj názor, tak se mezi lidmi prostě nemůžete nějakým způsobem pohybovat. Každý má svůj názor a důležitý je najít ten společný průnik vždycky. Když teď probíhá ta předvolební kampaň, na co se vás lidé nejčastěji ptají? A myslím třeba i vaše kolegy, třeba vaše podřízené nebo lidi na ulici. No pořád hlavně na COVID a na to, jakým způsobem toto zdravotnictví zvládá nebo zvládne. Já si myslím, že se ukázalo, že ministerstvo zdravotnictví je dneska opravdu klíčový hráč. To jako dřív to býval ten silový obor, silový byl vnitro nebo finance nebo armáda, ale v této chvíli opravdu ministerstvo zdravotnictví se ukázalo jako klíčový hráč a prostě ukazuje se pozice zdravotnictví v tom sektoru národního hospodářství jako ta klíčová, bez které to nejde. Tak se lidi ptají hlavně, jak to bude ve zdravotnictví, protože je to zajímá. Ono jak si to bude ve zdravotnictví? My opravdu stojíme před poměrně klíčovým problémem, který bude říkat, kudy se do toho zdravotnictví budou teď dostávat další peníze. Já vždycky říkám, že rozdíl mezi východem a západem, nebo mezi českým zdravotnictvím a tím západním, není v kvalitě lékařů. Už není ani v používaných lécích. On je nejvíc v tom, jak ty nemocnice vypadají, jak jsou vybaveny. Když si projdete pražskýma nemocnicema, tak to je teda někdy opravdu tristní pohled. A na to budou potřeba obrovské zdroje. Druhý problém je, že my máme před sebou
přicházejí neuvěřitelné léky. Opravdu neuvěřitelné, které umí neuvěřitelné věci. Typicky to, co teď podáváme v Motole, je lék na tu spinální celou atrofii, který v podstatě vyléčí genetickou poruchu. To si neuměl před 5-10 lety nikdo představit. Ale ty léky jsou neuvěřitelně drahé. Když si máme takhle malá lahvička, stojí těch 57 milionů korun. To je jedna lahvička. Takže jako a těchto léků na podobné choroby, těch je teď připraveno k registraci celá řada, stejně drahých. Cystická fibroza, jiné podobné věci. To bude znamenat další obrovský jako nárůst nákladů ve zdravotnictví. A ta otázka je jednoduchá. Buď ty peníze půjdou přes stát, čili formou vybraných daní a stát je tam doleje, anebo půjdou se soukromých zdrojů, to znamená ze spoluúčasti pacientů. A o to se asi podle mě dneska hraje a nikdo moc tenhle rozpor nevnímá, nikdo si ho neuvědomuje, ale tohle bude otázka příštích 5-10 let a bude velmi klíčová, protože třeba příklad Velké Británie, tam už dneska je speciální rada, která určuje, který lék na ten trh vůbec přijde nebo nepřijde. A prostě řeknou třeba u tohohle drahého léku, že ho prostě podávat nebudou, protože to pro britské hospodářství není únosné. U nás to tak zatím není. A já bych byl docela, aby to ani nikdy nebylo. To já jsem hrdý na to, že u nás se v podstatě dostanete k jakékoliv moderní léčbě. Ale otázka z nikdy na to vzít. Protože nechci končit nějak moc vážně, tak se zeptám, jestli už ta lahvička za těch 57 milionů nějaké sestřičce spadla na zem. No, nespadla, ale teda máte naprostou pravdu. My už jsme jich podali 10, takže my jsme jenom za první pololetí utratili 570 milionů korun. Ví to ta sestra, že to stojí tolik peněz, když to no, ví to, nacucává. Ale s tím dělají hlavně farmaceuti. To je velmi specializovaný management, jak se s tím zachází, takže to není zas tak jednoduché. Co si myslíte o vašich některých spolubojovnicích nebo politicích, třeba z jiných stran, kteří objíždějí teď v rámci kampaně Republiku a říkají, že očkování je podvod a že to je genetická věc a čipování a říkají, nechoďte se očkovat a matky zpívají písničky na náměstích, že nechtějí očkovat naše děti. Já vám odpovím jinak. Ten lék za těch 57 milionů, který je tak drahý, ale který umí léčit tuhle věc, je na bázi genové terapie. A ono v podstatě na bázi genové terapie, byť jiné, je i ta vakcína mRNA. A já bych se těch lidí docela zeptal, protože takhle se teď bude léčit rakovina. Na to tyto typy léků začnou zanedlouho léčit rakovinu. Já bych se těch antivaxerů hrozně zeptal, jestli ve chvíli, kdy budou mít těžkou formu rakoviny, tak budou to očkování odmítat taky. Řekněte aspoň, pane řediteli, na závěr k tomuto ještě zcela vážně, že vyzýváte lidi k očkování. No, z vašich úst to zní povolaně. Já dám příklad sám ze sebe. Já jsem prodělal covid a jako měl jsem takovou tu vážnější formu a přesto jsem se nechal očkovat a mám v této chvíli to něco, čemu se říká superimunita, protože ten prodělaný covid v kombinaci s tím očkováním vám dá dneska tak násobně velkou imunitu, že jako na mě už si nějaký covid opravdu nic nevezme. Mají se nechat očkovat. A musí. Já bych to opravdu doporučoval, a jestli můžu z tohoto místa, tak speciálně bych vyzval ty lidi nad 65, protože tak jako já myslím, že je fajn tady pobít ještě 20 let na tomhle světě. Jsem rád, že jste přišel a držím palce. Naschledanou. Taky díky, naschledanou. Naším hostem byl Miloslav Ludvík.